Pan Jan Vlach je tradičním dovozcem kvalitních rakouských kuchyní Dan Küchen do České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Pane Jane, vy jste se vlastně se svými produkty připojil k tomu nejlepšímu, co k nám z Rakouska přišlo. Přesně tak, já jsem se snažil zákazníkům nabídnout to nejlepší z Rakouska a připojili jsme se k tradiční rakouské jednak kvalitě, jednak designu a jednak toho nejlepšího, co mají. Mezi ně patří hudba pana Mozarta, k tomu patří ať už jídlo, prostě vídeňský řízek, který je u nás znám, Sacherdort a to ostatní, který prostě Rakousko exportuje úspěšně nejen na český trh, ale do celé Evropy. Mezi ně patří i vlastně značka Dan Küchen, která je jedničkou na rakouském trhu a kterou si zasloužil podle mě náš zákazník mít u sebe doma. Čím jsou tyto kuchyně výjimečné? Tak v dnešní těžké době se hledá odlišnost těžce, ale přesto si dovolím říct, že kvalitou je Dan Küchen, nebo takhle, značka je jedničkou na rakouském trhu. A ta jednička není jen tak z ničeho nic, ale je prostě vydobitá úspěchy a kvalitou, kterou po dobu 50 let rodinná firma z Rakouska, pan a paní Danzerovi, úspěšně na tom rakouským trhu nabízejí a v neposlední řadě teda je přidáno o hezký, líbivý design. O tom, že ten design je hezký a líbivý, svědčí zájem tady jednak na veletrhu, kde vystavujeme a jednak už po dobu 8 let, kterou tu dobu do České republiky tu značku dovážím, tak to ohlasy zákazníků a ty chvály, které dostáváme, mě utvrzují v tom, že prostě vozíme dobrou, kvalitní designovou záležitost. Je to tak, že tato značka je jistým etalonem evropské kvality a evropských norem také? Rozhodně ano. Rakouští výrobci mají také trošku tu výhodu, můžou hovořit o té takzvané rakouské kvalitě, kdy subdodavatelé patří mezi špičku evropskou, například firma Blum, která dělá kování a kterou vlastně dává Dan do svých kuchyní standardně už dlouhou dobu a dává to nejlepší, co vlastně vůbec firma Blum nabízí, tak podle firmy Blum se dělala vlastně evropská norma na kování. To je u nás jakoby standardem. Ostatní další jsou dodavatelé materiálu, jako je firma Eger například, to je taky rakouský výrobce materiálu, který patří mezi tu špičku a mezi to nejkvalitnější. Z jakého sortimentu designů, dezenů a toho všeho si váš zákazník může vybrat? Máme v nabídce klasiku, kdo má rád prostě rustikál takzvaný, to jsou ty tvarované dvířka, a nebo ultramoderní prostě design, ta možnost je, kuchyně se dělají na míru, takzvaně na klíč, to znamená zákazník přijde, jediný co potřebuje, tak takovou nějakou hrubou představu, ale ani tu nemusí mít, protože máme profesionály, kteří mu vlastně všechno naprojektují, uvidí všechno na počítači v 3D rozměrech a co mu můžeme nabídnout, tak je vlastně to, že si přijde, donese si vlastní rozměry, my mu uděláme ten projekt na tu míru, dohodneme se případně na nějaké zakázce, variabilita je obrovská, takže v podstatě máme možnosti širokého sortimentu těch jednotlivých dílů. Chtěl bych vlastně hlavně zdůraznit to, že přesto, že to je výroba tovární takzvaná, tak je široký záběr vlastně těch komponentů. Až 5000 možností kombinací vzájemných komponentů bez nějakého jakéhokoliv příplatku už z té tovární kvality a přitom vlastně kuchyně na zakázku. Tím jsem chtěl říct, že v podstatě směle můžeme konkurovat i výrobcům, kteří dělají kuchyň vyloženě tak jakoby atypických rozměrů a tady těchto věcí, kdy ta tovární výroba vlastně už skloubila tu atypickou výrobu a přesto, jako kvalita je tovární a přesto prostě je tam široký záběr možností. Ta kvalita se týká i spotřebičů.
Samozřejmě, spolupracujeme s významnými výrobci spotřebičů ve stavných. Zákazníkovi si necháváme vybrat, jestli preferuje nějakou značku různých výrobců. Tady na veletrhu vystavujeme značku Deditrich, to je francouzský výrobce, známý zejména teda v frankofonních zemích, více než u nás. Kvalita dosahuje vysoké úrovně a svědčí o té kvalitě i testy, které můžou zákazníci vidět třeba na YouTube, kdy tam francouzský kuchař ověnčený několika michelinskými hvězdičkami testuje výrobky a Deditrich jednoznačně vede, co se týká kvality a co se týká komfortu pro koncového spotřebitele. Další lahoutkou, kterou nabízíte vašim zákazníkům, tak to jsou pracovní švédské desky. Ano, spolupracujeme s firmou Deskform, to jsou švédské desky, výroba, která je tradičně pojata s přírodními materiály zejména, kdy vlastně návrat k přírodě se dnes cení hodně, takže desky jsou, tady zrovna můžeme vidět jednu desku, která vlastně vyloženě je z masivního dřeva a je vypracována tak, že má vlastně moderní všechny funkce, to znamená odolná proti nějakému náhodnému poškrábání. Dřez je dokonce zabudován do úrovně, nepřesahuje tu pracovní desku, takže je to podřízeno i designu, ale hlavně té funkčnosti a té přírodě. Vy ovšem máte ještě další speciality, které se týkají funkčnosti vašich kuchyní. Ano, používáme například šuplíky v soklu, které jsou zdarma. Je to vlastně 15% navýšení úložného prostoru pro každého toho uživatele kuchyně. Dále, co používáme nebo nabízíme, jsou pracovní desky s hloubkou 70 cm, standardní hloubka u kuchyně bývá 60-70 cm, nabízíme bez příplatku standardně, zase je to víc pracovního prostoru. Dále, co nabízí firma Dan, je bezpečnost, na tu se klade důraz, zejména při zavěšení horních skříněk, kdy používáme 100% jištění, standardně se používají dva šrouby, upevnění horní skřínky my používáme 4, protože ne každý má kvalitní stěnu doma, takže se to využije. Co bych dál zmínil, tak od firmy Bloom používáme standardně tu nejlepší a nejvyšší prostě vybavenost. Nabízíme zase bez příplatku šuplíky, které se označují jako Intivo. Jsou to šuplíky se sklem, mají větší možnost úložnosti nebo prostě větší obsažnost pro uložení různých věcí s tím, že může být pro detailisty i výhoda toho, že místo skla můžeme nabídnout dekor pracovní desky. To znamená, že ta bočnice má dekor pracovní desky. Co bych ještě dalšího zmínil, tlumení jako standard, elektrické otvírání skříněk, to všecko je u nás standard, který prostě tomu zákazníkovi můžeme nabídnout a který prostě si myslím, že ocení. To znamená, že vlastně zákazníkovi nabídnete od prvotního jeho záměru, poradenství, kompletní projekt, výběr kuchyně a montáž? Ano, máme vlastně tu službu na klíč, takzvané dodání kuchyně na klíč. Zákazníkovi se zalíbí naše kuchyň, přijde, my mu uděláme 3D návrh, zaměříme si to sami samozřejmě, protože za to zodpovídáme. Kuchyně děláme s přesností na 1 mm. Přijdeme k zákazníkovi zaměřit, objednáme kuchyň, výroba trvá 6 týdnů a přijdeme a zákazníkovi namontujeme, předáme. Jak je to se zárukou? Záruku standardně výrobce poskytuje 5 let na všechny komponenty, my dáváme ještě 2 roky na práci, na kompletní zpracování, jakoby montáž té kuchyně. Kde se vaše kuchyně a všechno to kolem nich můžeme prohlédnout? Máme pro zákazníky 3 showroomy, jeden v Brně na Plotní ulici, 2 v Praze, jeden z nich je v Čestlici. Tam máme přizpůsobenou pracovní dobu tak, aby pohodlně zákazník mohl přijít od 10 hodin ráno do 9 do večera non-stop, i v sobotu, i v neděli, takže zákazník, který je hodně zaměstnaný, může přijít v podstatě kdykoliv se mu to hodí. Samozřejmě bych doporučoval nejlépe třeba zatelefonovat na internetu,
www.dankuchyně.cz jsou kontakty, mailové adresy i telefonní čísla, kdy si může domluvit schůzku, kdy se mu může ten náš designer plně věnovat prostě po domluvě a být mu k dispozici. Kde najdeme bližší informace na internetu? www.dankuchyně.cz. Já vám děkuji za rozhovor a přeji, ať se daří. Děkuji moc. Tak já myslím, že rakouské kuchyně Dankuchyně, to je opravdu mozartovský koncert.